No dobře, není to zas tak špatný. Ta květinová vůně se mi líbí. Je to odporný, jako bys používal můj zubní kartáček. Ty ho používáš? Ale jen proto, že ten červený jsem použil na čištění odpadu. Fuj! Můj je červený! Ach bože, dveře pekla do kořána, všude jen červy. Ty umíš fakt stepovat? Ne. Tak to škrtám. No jo. Lukostřelba? Ne. Jízda na koni? Většinou spadnu. Vypiješ 4 litry mlíka za 10 vteřin? To dokážu. Neříkej, že vypiješ galon mlíka za 10 sekund. Tak se podívej. Stopni mi to, jo? Připravit. Teď. Dokázal jsi to. Teď vám vysvětlím postup. Půjdete do kabiny, postavíte se... Bohužel vás musím přerušit. Glendo, ano? Zdá se vám, že na to jdu poprvé, co? Dám si 4x2 a to všechno přijde na záda. Jistě. Moment, trysky jsou na obou stranách. Který to jsou? Který to jsou? To prekvančic! To! Tady Chandler, pust mě dovnitř. Jdi pryč! Nechci nikoho vidět! Já vím, nechal jsem se nastříkat a stalo se mi to samý. Tak otevři. Nekeci! Taky si říkali 21? Vždyť nejsi opálený. Ne, jen jsem si to chtěl vyfotit. Tak ahoj. Ahoj. Co to děláš? Nic. To má být pevnost, co? Já. Koukám, že jsi dnes byl opravdu pilnej. To si teď hraješ na kovboje? Hele, sranda! Je m'appelle Claude. Je décolle mlu. Ne! Dobře, zkusíme si to rozložit. Takže si to budeme říkat po slabikách, čili opakuj po mně, ano? Ž, Je ma, pel. pel. Výborně, teď rychleji. Ž, ma, pel. Pel. Ž, ma, pel. Mi pupu. Je to náročný, nemůžu tě učit. Co děláš? Musím jít, jinak ti omlátím hlavu o zeď. To nechoď, potřebuju tě, ten konkurs mám zítra. Žblabla. Mi neví. Opla. Nyní budeme počítat od 1 do 5. 1, 2, 3, 4, 5. E, blu, bla, flu, plonk. Správně. Děkuju.